Zdarec všem, vítejte u páté části Let's Play série na hru Dark Souls 2. Moje jméno je Jumper a tohle je kanál o videohrách Jump Games. A dneska tady máme pátou část série Dark Souls. Projdeme si dneska lokaci Lost Bastille. Snad dáme na prdel nebo dostaneme na prdel od bosse Ruin Sentinels, což jsou tři pěkní kreténi. A pokud to půjde velice dobře, tak zkusíme rozbít i prvního velkého bosse na konci linie, jehož duši potřebujeme. Tak a jasně našli jsme předtím shardu Emerald Herald, takže nám to upgradeí pěkně, ať máme 5 lahví. Maximální počet je 12, shardu se dá veře najít 13, chyba vývojářů, ta 13. sharda se nedá použít. Tak. Snědli jsme všechny duše minule, sežrali jsme všechny duše na cesty, ale ještě tady jedna zbývá. No, pěkně 58 000, takže jo, chtěli jsme si boostnout tu sílu i tu dexteritu, jo, tak to bylo. Což tam asi teďka všechno, no, nevíde, bude nám tam trošku chybět, jo, ještě 2 dexterity chybí. Ale mohli bychom už ten mečík nosit ve 2 rukách, jestli se nepletu. Ukáž, tady máme ten damage, jasně 204, 210, 243. Tak, ukáž ten Drangleic mečík. Tak, 108, no jasně, ještě nemůžu, tak to jsem trošku projebal. A ten se ulepšuje stejně tím Twinkling Titan item. Asi tady nejsem jistý, jestli je lepší používat ten Fire Sword nebo ten Bastardí meč. Tak, Bastardí, jakého má vlastně moveset? Jednoduché švih zleva zprava, takže to zkusí všechny, to je fajn. Těžký útok kolem sebe, hozovačka. V jedné ruce, švih. Uzemňovačka jednou rukou a otočka. Hele, já nevím, já si asi boostnu si trošku ještě ten Fire Sword, však my ty další vylepšovací itemy určitě ještě najdeme. Tak, Leningrass, Reinforce s nimi, Weapon, ano, 1 plus na plus 4. Tak, kolik teď máme v součtu? 220, 40, 269. 270, to je šikovné už. Tak a pojďme hupnout do Lost Bastille, začneme tam, kde jsme dojeli minule. K tomu exitu, kde nás předtím dovezla brána, doletěla s náma na tu teďka kašlem, tam asi projdeme, buď naokolo, nebo se tam přeportneme. A pojďme si vyčistit tady tu spodní část a zkusíme si objevit další bonfire. Tak dáme si pro všechny případy estusky. Rytíře jsme minule zajebali, dostali jsme kopí. A tady jsou ty mummies. Aha. Backstabbing dát nejde. A je tady dole plno čoklů, takže bacha na čokly. Prdele, chybí mi trošku, abych je zabíjel na jeden hit, což se mi vůbec... Ale tenhle ten padl na jeden, kurva. Nevím. Jo, tady je ten mrtvolce, že to můžeme sejmout. Padne nám, jestli Eldering Skill. Příhodný, tyhle. Ještě jsem nedropl semhle. Tak, tady je, jo, tady jsou ještě takový vybuchující otroci z řetězy a Royal Swordmeni, což ve větším počtu jsou pěkně nepříjemní skurvicini. A tady tenhle týpek skočí a vybouchne, ty vole, přesně takhle. A jakmile vás tím zaspamuje, tak je to totálně v píči a chcípnete stejně jak teďka já. A to je fakt třeba si dávat bacha. Tohle jsou nepříjemný zmrdí a když jsou ve větším počtu, tak fakt nepříjemný. Nic nevadí, je to jenom kousek. Skočíme si pro duše a budeme pokračovat dál. Dáme si tady jednu humanitku, si obnovíme. Jsme v lidské formě. Tak fajn. skočím ještě rovnou tam doprava dolů, kde jsem zapomněl, tam je taky nějaký item. A ty vybuchující kurvy, fakt je nemám rád. Je to banda čuráků prostě. Co tady vlastně bylo? Co to tady bylo? Jo, soul. Duše statečného válečníka. Tak, jistě obnovení. Ukaž. No jo. Tak, kde je ten další? Tady. Ten dva. Ojojojojoj, ty jsi teda rozběh. Neslýchané. No, vedle co? Debile. Tíhle jsou celkem jednodušší, celkem i dost duší za ně padá. Jo, někdy kouzlí tu pyromanci, nebo když jsou dva, tak to není úplně OK, ale jsou v Dark Souls je OK, když jsou dva někde. Ještě k tomu, když je to boss fight, to je potom, tam končí všechna prdel. No, co je tady do prdele? Jo, jasně, to se otvírá, jo, z vnitřního nádvoří, potřebujeme k tomu klíč. Tak, jednoho zabijem, vyběhneme si, druhý půjde za náma. Celý nasranej. No, pojď. Pich. No, můžou vás tak nešikovně překvapit někdy. Takže fakt bacha na to. Tak, vyběhneme zpátky na to nádvoří, tam projdeme k bráně, vyzbíráme nějaký truhly, je tam myslím další šard. To se dá nahoru po žebříku, kdybyste se chtěli vrátit. A jo, třeba tady dozadu, tady jsou schovaný goodies. Jo, tady je truhlička. Myslím, že je tam ta šarda. Tak jo, jasně, Estus Flash Shard a Large Titanite Shard. No a tady je brána do další části, která už vede k té věži, co jde vidět z toho druhého bonfireu, který se dostanete přes toho ptáčka. Je tu plno těch čoklíků, takže tady se vás taky může stát lehce, že se objevíte v nějakém gangbangu. A tady je schovaný ještě druhý bonfire, je jich tady celkem dost a ten se otvírá takovou specifickou cestou. Tady nahoře je týpek, ten mumiák, má u sebe sud, když ten sud prostě práskne sem, tahle se obrovská práskne na vězdí prdne a máte otevřený průchod. Plus je zde druhý kovář, který vám dokáže infuzovat vlastně věci elementama. Tak, on to na nás kopne. Pokud to bude padat, no jasně, padá to na hovno, takže si to bude muset rozbít sami, až respawnem bonfire. Tak, píči, nesnáším tenhle výškový bug. Dáme mu heavy, těmhle stagger mi si dát nejde, ale to nevadí. Firebomby to myslím nerozbijou, zkusíme černou firebombu, to je silnější i regulární firebombu. Tak zkusme první tu levnou pesné svině. Jasně, vypadá, že nefunguje. No tohle budou úplně do prdele. No zkusíme ještě tu black. No jasný, nejde to. Prostě tady jo, je to skript a hned ten sud padá podle nějaký fyziky. Nevyšlo to, jo, prostě nedá se svítit, musíme si to tam skopnout sami. Tak tady ještě jeden psíček. Psíčumáček, no. Tak nějaký gold pine resin na bleskový enchant na zbraně. Tady pejsek. Jeden sprintovací pích. Pan mumie, tady bacha na ty úzký plošinky, jo, dá se tady pěkně rychle spadnout. Ojojojojoj, ty z nás teda zajebal, kámo. Tak, teď se zajebu já. No. No a vlastně tady, v téhle budově, už vlastně se dá jít k těm Ruin Sentinelům, takže za malou chvíli tam půjdeme. Nicméně bych ještě rád si otevřel tady ty dveře dál. Použijeme tím, že se teda přeportneme na druhou část. Tady znovu pokecnem s Lukatýl. No, furt říká, že čím díle tady v tomhle světě, tím víc se jí zdá, že je šílená. Všechno se kolem ní rozpadá, co mohlo způsobit takový rozklad. Tady říká, že vlastně Na mě zadala, jak jsme ji minule rozveselili, takže nám dá tady Human Effigy. A my jim ještě prokecneme, ona nám vlastně povídá o té zemi Mirách, ze které pochází. Jsou vlastně stále ve válkách. A jedna jako z věcí, jak se prosadit z Mirách, je připojit se k řádu bojovníků vlastně. A ona je v tom řádu, její bratr, který ho tady potom taky potkáme. Tady to vlastně říká, že byla od malička vychována s mečem v rukou a pak vlastně došla sem a teď se tady ptá, jestli jsme my slyšeli o tom prokletí. Ne asi, co tady jiného děláme v tomhle světě, stejně jako ty, Lukatýl. Use your brain, motherfucker. No jasně, a tady vlastně říká, že holou se už nikdy nemůže stát člověkem, pokud jsou legendy pravdivé, a teď sejme svou masku. Vidíme, že vlastně legendy nelhaly a ona se pomalu a jistě proměňuje v holou a bude přicházet o svůj rozum. A tady vlastně se nám omlouvá, že se nám vylila srdíčko, jo, a my se s ním potom ještě setkáme později a vyvoláme si, nejde to na ty Ruin Sentinely, na Ruin Sentinelech je někdo jiný, taková kouzelnice tu možná použiju. A Lukatýl jde potom vyvolat společně ještě s jedním frérem s dvouma štítama na ten velký boss fight na tu Lost Sinner. Tak, co bychom chtěli teďka udělat? Teď bychom chtěli, no ideálně si otevřít ještě tamhle tu cestu, projít tu druhou stranu. Ale nemáme kůstku, aby jsme se vrátili. Takže já to tady střihnu, objevíme se až na druhé straně. Tak jo, a jsme tady v té věži na druhé straně. Takže si ji otevřeme, aby jsme to měli průchodný, tady opatrně. Jo, projdeme si to ještě touhle stranou, tady jsou nějací nepřítelé, přátelé, tyhle, a jsou tu nějaký itemy. Dropneme si to sem dolů, sebereme ještě tu truhlu. Co tam máme? Jo, to je ten klíč, který se dá použít na různé dveře tady v té Lost Bastille, a tady jsme našli kobetu Silver Serpent Ring, který přidává duše, ale už máme +1 od Melentie, a takže tu jedničku máme úplně hovnu. Tak, tady dole nějaký pejsek, bacha na to, když používáte tady ten ohnivý meč, protože jsou tady ty explozivní sudy, takže nebezpečná výbušná kombinace. Brave tip a haha, tady to můžete dropnout, bouchne to, můžete tím zabít ty čoklíky, za předpoklad, že sem skočíte tím oknem. Tak, když ještě vyjumpem sem, to nás dostane tuším zpátky k tomu mostu. Je, to je tady. Dáme si tady toho zápka. Rollneme mu. Dáme mu dozad pěkně jednu, druhou. Ještě žije. Dobré. Tak, a jo, tady už nic není. Jdeme si otevřít ty dveře. Jsou tady zajebaný bednama. A pěkně si to zkrátíme, a je to tady průchozí. Ta Lukatýl zase zmizla. My teďka půjdeme zabít tady toho čoklíka a ty dva mumiáky. Otevřeme si ještě ten bonfire u toho kováře a toho samotného kováře. Ten kovář vlastně po vás chce Ember, aby mohl dělat tu svoji kovařinu, a dokud mu ji vlastně nedáte, tak on vám pravděpodobně, pokud si to teďka nemastím v hlavě, tak vám vlastně neposkytne své služby. Tak, běh spíchnutím, když dáme sprint plus slabý útok, tak to máme spíchací. Jasně, je to v píči, ten čurák nám to zase rozhybal. Takže ten bonfire prostě stačí, když sem přijdete, ten sud nepráskne, pak do něho žduchnete normálně pohybem postavy, rozjebe to ten otvor. Já si to možná potom otevřu za kamerou, každopádně teď jim na to pěkně seru a půjdeme na ty Ruin Sentinely. Použijeme toho Samona, je ta Belfry Claire, myslím, nebo něco do prdele podobného. Tak, tady docela velký gangbang za dveřma, se skrývá několik Royal Swordmenů. s těma jak dlouhýma voručkama, stačí, když se vyběhnete a už to triggerujete. A jich tady asi fakt jako 6 nebo 7. Ale když to šikovně postavíte, tak se vám pěkně rechargene ta stamina a můžete to pěkně probodat. Takže už máme 3 dole. Tady 4., 5, ale bacha na těch meče dávají celkem velký poškození. Ty první rány ne, ale ty druhý švihy, jo. A tady jsem hodněkrát chcípnul, když jsem z Dark Souls začínal. Tak, tady se dá projít přímo k tomu boss fightu. Bacha teda tady na ty výbušné sudy, když máte ten ohnivý meč jako já. Se mi taky několikrát vymstilo. No a tady se vlastně dají otevřít dveře z druhé strany, teď jsou vlastně z téhle strany, kecám, jsou další swordmeni, ale dá se to obejít i spotkem, tam asi to taky projdem. Tak, podarujeme ještě tyhle dva. Kde je ten druhý? Není píčan zašel na ty dveře, že jo? A ten žebřík? No jasně, tam. Tak je ten jako čumaň ho. A teďka potřebuji dropnout, ty pojď dolů, tě můžu zabít. Tak za těma dveřma už jsou Ruin Sentinels. Jsem Royal Greatsword, jasně duše Human Effigy. Sorry za krátký střih, jsem furt pekláně nachcípanej. Takže furt je nějaký jako smrkání, kašlání a podobné píčoviny. Tady jsou dveře do prázdna, bacha na ně, vedou přímo dolů, do pekel. A my už to teda oběhneme, asi tady vrchem, když už jsme tu. A vyvoláme si toho samona. A doufám, že na první dobrou ten boss fight dáme. Tak, tady myslím v těch celách se skrývá ještě někde nějaký item. Jo, tady je a tady je i ten samon. Vezmeme si Radiant Dive Gemmy a Pilgrim Belair, což je žena tady s nějakým mečíkem, ale kástí magii. A co my si dáme? Něco bychom si mohli dát na boost, ty kytky bychom mohli sežrat. A co by se nám ještě hodilo? No... Dive Gemmy máme, bomby máme. Poison Resist nepotřebujeme, Dark Defense taky ne. Jasně, tohle rostlice je pochodně. No, asi použijeme jenom kytky. Nachystáme si kytku, samona máme. Zkusíme to zdvojručně zatím. Máme Estusy a jdeme na to. Vlastně na v prdeli je zde 3 Ruin Sentinelové. Jsou to pěkně nepříjemní parchanti a důležité je co nejdřív tady tohohle prvního týpka sejmout. Ale nedovolit, aby vás odjebal takhle dolů, protože tímhle se to úplně posrává do jiných dimenzí. A asi si rovnou najdem ty vole toho druhého, který, no jasně, už je tady. Já jim. A teďka nás zajebal už ten druhý, takže nasazujeme štít, vole. A dáváme si pekelně bacha, ty vole, protože myslím, že právě chcípám. Rychle heal. Tak. Hlavně nedovolit, aby tady byly 3 zaraz. No a je to v píči, vážení, je to v píči, tohle nezačalo vůbec dobře. Tak, jáhym, který jáhym. Teď si dávat bacha na ty další, protože můj samon pomalu z těch cípá. Já si potřebuji dát ještě heal. Já jim už je skoro mrtvej, já jim je tady. Tak, já jim je tuhej, můj samon taky, takže zbývají 2 sentinely, já a 2 estu splašky. Takže tohle bude opravdu dílo. Bacha na ty jejich jumpy, jsou to fakt píčoviny. A tady na tyhle jejich virovindy, to je taky fakt jako... Moc hezký. Tak oba dva mají skoro stejný počet HP, no ty vole. Tohle je nebezpečně v prdeli. Pojď setní. Zajebej. No a je to v piči. Je to v piči. Doběhneme ně znovu, střihnu to tam, objevíme se rovnou, nich snad to bude lepší. Jsou to fakt čuráci, nesnášíme, ale říkal jsem to, vždycky je skuním. Tohle prostě, ale je to sračka. Tak, jsme znovu tady i se Samonem a pokus číslo 2. Budeme trošku víc používat štít, hlavně se o to kretena nesmíme nechat zhodit dolů. Tak, obejdem. No, on nám teďka spadl, což je na píču, bude skákat nahoru. Takže lepší je blokovat. Za chvilku ten smrk vyskočí nás, takže tady. Dáme mu jednou, trošku nalákáme na sebe, on půjde potom Samonovi. Musíme mu trošku najebat. Ale jde to dobře zatím, jde to dobře. Tak, on nás zajebe kladivem, skoro nás stegrnul, nebo vlastně stegrnul nás, toto tady kecám ze sračky. Teďka mu dáme zase my. A teďka dostal stegr, jest krása, štít, do prdele. Jasně, jáhním je mrtvej, dáme si heal. A dáme tady plánžetek na toho druhého týpka, který je dole. Počkáme si na něj, hop. No, píči, to nevyšlo, to úplně nevyšlo. Rychle sebereme si duše a dáme si tady toho týpka. Jsou tady zase dva, takže dáme si štít, počkáme, na koho ten náš Summon bude pálit. Jasně, už je tady, teďka nás vezme tu pozornost žádoucí. Tak, tohle by mělo vyjít. Tady vyrovím. Stihnem heal. Borec tady furt blokuje, že s tím pěkně sereš. Ty jeden. No, krásný. Rovnem si pryč. No, už ten taky po nás tady jde. Pojď, dej jim dvakrát, vyrovím, jasně. Pojď jednu. Rýs, už bude mrtvá Rýs, pak už zbývá jen Alicia. Tak, to seš ty, že jo. Ještě jednu. Vlastně, hej, dole. Zbývá jenom jeden, to by mělo být easy. No vlastně. Pojď, kuchni si. A ti dám zase já. No jo, jde nám to krásně nám to teďka jde. Tak už to skoro bude. Velká starost, ty vole, piči, nebezpečí 6. stupně, pozor, kurva, chce to heal, piča, ať ho nabije ta svině, jo, 2 flašky naraz, pojď, jo, díky Bilér, je to za náma, dej si heal, jest, cvakni si, díky moc. To bylo. Proč se zakástila do zdi? No, na druhý pokus není to úplně nejhorší. V téhle místnosti Ruin Sentinelů, jak je zabijete, tak je tu tady několik tajných chodeb a skrytých místností. Tady snad 5 nebo 6. Jsou to nějaké itemy, některých není myslím vůbec nic. Ale kde jsou ty vole? Už to tady někde musí být. Ne? Jasně, tady první. Tady by měla být druhá. Jo. 3. a 4. myslím. Ne? Jo, tady. Tady. A jo, to je všechno. Tak jo, tady nějaký item. Rusted coin přidává štěstí. Krátkodobě consumable. Tak, jedna z těch místností je dvojitá, dá se projít ještě dál, toto je úplně prázdná. Jo, tak, tady je nějaké, co tady bylo, kouzlo, prsten? Ne, tady target shield, který je, tuším, ten nejmenší štíteček. No nejmenší ne, ale je k ničemu. Tak, jo, tady je ten dvojitý průchod. No, tady cesta nahoru, tam je nějaký kouzlo, myslím. Ale měly by tu být někde ty dvojitý dveře, si teďka nemůžu vzpomenout, kde jsou. Tady je ta truhla s kouzlem. Myslím, že něco... Co to bylo, ty vole, jo, až to stišuje kroky, myslím, je to dobrý na backstabby. Tu rabirta nám dochází. Takže přepneme na chvilku na Bastard Sword. Taky dobrý docela. Zkusíme najít ještě tu jednu tajnou chodbu. No a myslím, že dneska se na Lost Sinner nedostaneme. Ale příště toho bosse sejmeme a budeme pokračovat pak už nějakou druhou hlavní cestou. Ta první vlastně bude za náma de facto 6. pár, takže bychom se mohli vlézt do nějakých 22 částí možná. A tím by byla Dark Souls 2 potom hotová. Jsme přibližně skoro ve čtvrtině hry. Tady jde těch zasraných cest, je tady víc. Já si vždycky zapomenu po té další době, kde to vlastně je. Tady jde slyšet hajzl s tím řetězem, jak rachotí. Tohle bych já rád našel a otevřel si k němu cestu. Jo, tady je. Ale ještě by tu měla být jedna cesta. Bacha na to, když sekáte kolem truhel, seknete třikrát, věc v ní se promění v rubbish, jenom odpad. Tady je Rogue Water. Která přidává, ty vole, co to vlastně přidává. Jo. Vlastně obnovuje HPčka kouzla naraz, takže dá se použít jako... Proč máme těžký roll? Jo, my máme nasazený Bastard Sword, je moc těžký. Tak si dáme na chvilku ten Human set. A jo, my bychom chtěli skočit ještě tamhle naproti. Čekneme tady ty zdi. Ne, tady to taky není, to už vede dál. No, zkusíme to tady jumpnout, většinou to poseru, takže možná to poseruj teď. Jump! No vlastně, je to v píči. Tam nahoře je nějaký předmět, nevím už pořádně, co tam je, na to sere pes. Pojďme si teda ještě projít kousek dál té lokace v Lost Bastille. A dostaneme se k té lokaci, kde už se nachází Lost Sinnerka. Ještě jsou tady ti gargoylové, ty asi dávat nebudem. Tady v takové vedlejší lokaci, kde jeden z Covenantů, jsou takový malí cápci se zvonama na hlavách. Tady to rychle proběhne, to je tu jeden ten vybuchující zmrt. No, tady vás mohlo snadno killnout. Je tady ještě, myslím, item, jo, tady je. Tak duše. Tak ten borec tady, ten výbušnej se respawnuje, takže bacha na ně nazmrdá. Nic furt máme těžký roll, to je nějaký, že by hajde, bleskovej meč byl těžší než fire meč? Nebo jsme si sundali, já nesundali jsme si prstem. Třeba ten fire meč je fakt lehčí. No, dobře pro mě. No a tady dole se dá vlastně dostat do té nepovinné lokace, to se jmenuje Belfry Luna. Tam jsou ti zvoníčci. Je tady Large Club, který je velká zastraná palice na sílu. A tady když strčíte vlastně ten Pharros Lockstone, který máme, můžeme ho tam strčit. Tak vlastně se tu rožne průchod, do kterého se musí setnout, pak se to dá projít. Tady vezmeme ještě Please Chime, na nic pro nás. Tento sem. A tady je průchod vlastně do té lokace Belfry Luna. Je tam několik červených invaderů, NPCček. Tady to ten týpek vlastně tady říká, ať jsme vlastně součástí, sloužíme princezně zvonu probuzení, jo, takže se k ní můžete přidat. Tady vidíte kopu jejich mrtvol, je tu pár itemů. Dá se to projít nahoru, ti zvoníčci jsou celkem odolní na to, jsou to trpaslíci. Tady si jednoho můžeme ukázat, jo, vypadá jako temný fantom. Ale jo, jako můžeme to tady rychlovku proběhnout. Je tady pár skeptic spiceů, který vlastně snižují potřeby požadavku na jedno určitý kouzlo. Buď je to u inteligence nebo u faith. A teďka nás právě invadil Bellkeeper, což je červený invader zvoníček. Tak, tady ještě jeden týpek a tady vlastně za tou bránou se skrývají gargoylové. Možná si je později dám, teďka na ně sedu, musí se to otevřít. A jsem tady rychle nahoru, dáme si toho Belkeepera. Tak, jinak mají celkem velký poškození na to, jaký mají malý sekirky. Takže je dobrý si nenechat zabít. Takže se rychle tady healnem. Rounem. Tak, frajerům dáme přes držku. Tu si dobijeme staminu, nabančíme tady všem. Trošku se zase musíme pohylovat. Takže jo, jak jsem říkal, víc než dva nepřátelé v Dark Souls, jakýhokoliv typu, na hovno. A jich tady bylo kolik? 6. Vlastně ještě hází firebomby. Tak, jeden dole. Tak, teďka už zbývá jenom ten summon. Ještě jednu lahev, vejdem ho a trošku mu dáme přes hubu. Vlastně nám spadl dolů. Takže pojď. Lezem, kámo. Šte čurák. Prostě ne, vole, prostě za váma nepůjde, protože jsem píčus, že? A vytáhnu si ještě luk, no jasně. Jsi asi úplnej debil, vole. No jasně, Invader banished, žádný item nepadl, nic. Tak, jdeme nahoru, proběhneme ještě to nádvoří, přepneme si teďka na live jammy. Kdyby byla ještě nějaká flaška nutná, myslím, že jsem tady přehlídl někde item. Tak a na ty gargoily se teďka fakt necítím, možná si je později dáme. A projdeme si tady ještě trošku to náměstí. My jsme vlastně někdy zvonili na ten zvon, měla by se zvednout ta brána, pokud si to dobře pamatuju. Tak jo, tady už se zvedá, už to jde slyšet po tom zazvonění. Tak a my hupsneme zpátky dolů. Je, tak, tam už jsou ti gargoily, jo. Já ne teďka mrdám, já moc je neumím. Většinou jsem se na ně vysral, dal jsem si jenom párkrát. Ale dá se tady ještě projít na nádvoří Belfry Luny. Já musí se tam ale dropnout, myslím, tady tohle s tou dírou. Jo, tohle vede do té části voda těch mrtvol. Jo, ale to si myslím ještě pletu, tady je vlastně část Belfry Luna. Tady jsme Blue Tear Stone Ring, který vlastně zvyšuje fyzickou obranu, vlastně fyzické poškození, když máte málo HP. Což nevím, kdo by to jako používal, myslím, že je to na piču. Myslím, že zbytečný prsten. A tohle je vlastně Belfry Luna a pak by to měla být ještě Belfry Sol, která ale myslím trošku jinde, co v tom úplně nebudu jako šťourat. A doběhneme teda k tomu kousku, co vede k Lost Sinnerce. Tam dnešní část ukončíme a dáme si v příštím díle Lost Sinnerku. A možná i ty gargoily, nebo se na ně vyseru a půjdu prostě dál. Tak, tady měla být ještě taková malá pevnost, jo, ještě tady ty hradby. Ještě tady, je tady ještě pár itemů, které se dají otevřít tím klíčem, co jsme tady získali. Jsem byl moc jiný rollnout. A ty věci buď pozbírám za kamerou, anebo nebudu sbírat vůbec, jako ke svým průchodu je nepotřebujeme. Ale pokud chcete zjistit, co se tam nachází, dá se to najít na Dark Souls Wiki, když se podíváte, co se všechno nachází tady v téhle lokaci. Tak, tady ještě jeden týpek, chtěl na nás dělat pyromancii, ale trošku frajeři neumí mířit. A jasně, tady se dá seskočit dolů k čoklíkům, tam vedou ty dveře, které vedou úplně na začátek, když jsme tam šaškovali. Tady máme Flame Butterfly, teď je důležitý šikovně skočit na tu druhou stranu, jo, přesně takhle. Dole se ukrývá několik čoklíků a je tam i vlastně item ve studni, kam teda musíte proskočit a tohle to vede do části, kde bychom se dostali i jinou stranou. Tam se dá vlastně projít po tom žebříku, co je za Ruin Sentinelama toho bonfiru. A tady dole jsou ti čoklíčci, hlavně teďka ten kámen neshodit, ten si hodíme až za chvíli. Tak, jeden pejsek. Jo, to je ten třetí, ještě by to mělo být jeden čokl. Tak tady se dá znovu vylézt na žebřík, který vás může sejvnout před čoklíkama. Tady cesta ještě do další místnosti. Dalším Royal Swordmenům. Těm skočíme za chvíli. Tak, teď si ještě dáme tady ty zmrdíčky. No jasně, čoklíci už vyšli ven. Tak, jeden. Druhý kámoš. Tak, tady v nich se ukrývá. V těch výbušných kreténech je tam Wanderer set. To je takový lehký set, co vypadá jak nějaký, jako, no, nevím, prostě moc zhlednej není. Tak, naběhnou tady na vás tíhlentíctí šulini. Jasně, a už bouchají kretení, jo. A takhle vás můžou chytnout do nepěkného lupu. A je to někdy je to fakt těžký, když jich je dva víc. Nebo i ten jeden si to nějak nešikovně navrhne, tak pak můžete přijít o velký kus duší, co máme třeba teďka u sebe, což už tady trošku hazarduju. A já tady ještě ten jeden Swordman, ten čurák za náma dolů nepůjde. Takže my ho ještě necháme chvilku žít. A k téhle dveře, vlastně když použijete ten antiquated key, tak to vede tady vlastně na ten začátek, kde jsme zabili to hajde rytíře s tím oštěpem. Takže to je taková vlastně prolízačka skrz celou tu Lost Bastille. Tak, my nalezeme tady ještě na toho rytíře, projdeme to tam kousek dál a objevíme si ten poslední bonfire před Lost Sinnerkou a tam bude konec dneska. Takže ještě nás čeká pár místností, pár kilů. Tak, tady máme jasně duši a kytky na žraní. Jo, tady stačí projít do dveří. Jo, tady jeden, dva Swordmeni. Co je v těch vázách? Do píči? Nic. Jo, dáme borci. Jsou tady tři bedny, jsou tu nějaký zbraně a myslím nějaký používatelné předměty. Tak, koukneme na to. Myslím, že mimik tu není žádnej. Jo, tady je Twinblade, to je meč s dvojím ostří, něco jak měl Dark Mouth.